Máme se takový pěkný poslední natočený průjezd do Rnicha. Na lince 12. Dneska tady končím. Od pondělí začne velká výluka. Příští zastávka Svatopetrská. Zastávka je na znamení. Na plot. Příští zastávka Kovářská. Zastávka je na znamení. To všechno už bude minulostí. Zastávka Zvonařka. Upozorňujeme cestující, že od 12. března začíná dlouhodobá výuka tramvajové dopravy do Komárova v souvislosti s rekonstrukcemi ulic Dornych a Plodní. Sledujte prosím informace na zastávkách, ve vozidlech MHD nebo na webových stránkách dopravního podniku města Brna. Pondělí to začne. A bude to ještě autobus X12. S tím 12 končí dýndy. Nechám se překvapit. Počítám, že smyčka Zvonařka se ještě využije. Uvidíme. Zatím jsme nedostali ani papír. Jsem zmizil i ty posledníky Pavla Čáky tedy. Dobrý den, já bych chtěl jeden místek, prosím. 25 dejmí. Jo, pardon. Suky. Prosím. Já přijám dám pětíkačku za to. Kle, a toto k, ještě. Jeden jako nové. Jako nové, a jeden. Příští zastávka Úzká.
si vyřídit nějaký bagr. No a staví se nová vlnina. Komerční objekty s obchodem a se všem. Kanceláře. Tady ústí pryč od zemí. A staví stadorných. Bude jezdit jinak. Pěkný poplotní kolem Zvonařský s autobusem. No ale chlapci, popojedím. Ještě zůstane jeď. Hlavně jeďte. Budeme se přeplačovat. Vaňkovka. Ještě si dostal pod jadu, že? Jak je tady na houštění. Že zadu front tak na banány zas. Příští zastávka, hlavní nádraží. Main train station. No. Jako já neuvedu, že? Budeme čekat jak trubky. Tady hustý. Nechutně hustý. Už nestíháme. Bože. Ach jo. Naštěstí se nehodím a užívám si to. Jsou to naposledy. Příští kolo už do písárek a doma. No a ještě, aby to viděl, tak když to už jsem za šalinu, tak mám ty 3Gčka 15-17 a AUS a Bčku mám 15.58 a jde to krásně, bez problému, jako blbnci. Jak se tam štosuje ty auta asi do té křenový. Potom tam má nepravdělen šalín. No, hezky. To je zoufalý. Mě se toho svíčka, jako nebudu tady čučet další 2 minuty, ani omyl. To projde, zase vyzdí na horom. Hlavně nezastal. Něco vystoupí, něco nastoupí ještě.